Ahoj a vítejte u čtvrtečního vysílání Hrej TV. Čiu. Budeš mluvit celou dobu takhle. Čiu. OK. Ne, čau. Tak dneska to asi bude zajímavý, když David už to teda teďka porušil, tak to bude tak už to nebude trochu, zajímavý, ale bude to trochu nudný. Bude to trochu nudný, jasně. Sešli jsme se dnes, abychom si ukázali The Sims 4, ale ne tu původní hru, která už je nějaký ten rok na trhu, ale její konzolovou verzi. 3 roky dokonce. Už 3 roky? Takže 3 roky jim to trvalo, než se rozhoupali naportovat The Sims 4 na konzole. No, a David už hraje, už má určitě nějaký zážitky a je celý žhavej se o ně s váma podělit. Já ještě než mu předám slovo, tak vás samozřejmě pozvu za náma na Hrej, kde si s náma můžete povídat v chatu, posílat nám svoje dotazy a tak dále. A doufám, že tentokrát bude už zvuk v pořádku, minule jsme tady s ním nějak laborovali. Všechno snad bude v pořádku. Snad bude všechno v pořádku, jako dneska není v pořádku nic, takže přál bych si, aby aspoň tohle vysílání dopadlo dobře. Tak, přepínám nás do hry. Přepínám nás do hry. My to rovnou takhle odstartujeme hezky. Hezkým na loadingem. Našim, přesně tak. Ty loadingy jsou docela dlouhý, teda jako na to, že to je PlayStation, v tomhle případě konce Pro, tak teda jako nic moc, protože simíci obecně byly vytvářeny tak, aby fungovaly i na slabších strojích. Tam samozřejmě jsou nějaký delší načítací časy jako docela logický, protože prostě si to musí všechno načíst a teda, ale jako konzole už měla být trochu výkonnější a čekal bych, že ty loadingy budou trochu jako svěžnější, ale souhlasíš s tím, že ti EA prodá lootbox. To je zajímavý. Hele, já ti to řeknu na rovinu, jo. Ano. Když série... Ty to budeš hrát. Ne, ježišmarja, ale když série... Ty si to koupíš. Když série The Sims začala někdy okolo toho roku 2000, tak jsem automaticky samozřejmě pod vlivem článků ve Score a takhle pojal podezření, že to je hra pro holky a že to je něco, co mě vůbec nezajímá. A tenhle to moje přesvědčení následně jako v příštích letech trochu naboural Michal Rybka, jeden z nejslavnějších českých recenzentů, který se této sérii dlouhodobě věnoval a vlastně ji tak jako povýšil na takový jako sociální simulátor, dalo by se říct, ve svých textech. Ale já jsem do toho nikdy neproniknul. Upřímně, teďka jako s tou konzolovou verzí jsem si stáhnul ten 10-hodinový trial na Xboxu a dostal jsem se přesně do téhleté fáze a tady jsem to vypnul a smazal, protože mi to přišlo úplně hrozný, takže mě zajímá, co tě na tom jako bere. A myslíš jako obecně, nebo teď? No, můžeš povídat jako... obecně, ale můžeš povídat ne, o tom ale čtvrtým tak, dílu. Samozřejmě to, co jsi říkal, že to je taková ta hra pro holky, myslím si, že to pořád tak trochu platí, že ten simíci mají furt takovýhle ten předobraz ve veřejnosti. Na druhou stranu nemusí to tak být, prostě záleží na tom, jako, co tě baví a tedy. Ale já si myslím, že ten tvůj dojem samozřejmě mohl narušit i to, že ty jsi to hrál na nějaký konzoli s gamepadem v ruce, že simci původně samozřejmě byly vytvářeny jenom pro písničko, jsou přizpůsobeny na myš a to ovládání prostě je takový všelijaký. Já vím, že Vojta docela vyhrožoval už po Gamescomu, tuším, že to zkoušel tam. Tak, tam byl úplně zděšenej. Jako... Ano, když takhle vidíš, jak tady hejbu tím kurzorem, tak teda jako fakt nic moc. Na druhou stranu, to je jenom jedna část toho ovládání. Já to můžu ovládat jinak, připínám to tady dotykovou ploškou. Nevím, jak to bylo na Xboxu, předpokládám, že nějaký. Tam prostě dotyková ploška nebyla, nevím. Právě. Tam jsem měl úplně jiný problém, mimochodem, když už jako jsme tady v takovýchhle niancích, že mně přišlo, že ten kurzor má úplně zvrácenou akceleraci, že jako když ho chvilinku posunu, tak se najednou úplně brutálně zrychlí. Nevím, jestli teda ten kurzor využívá sílu Xbox One X a tím pádem prostě je to brutální 4K a... HDR kurzor. Ale pojď nám ukázat, co provedeš tady no, s tím v každém hipstrem. Případě tohle je, jak jsem říkal, jenom jedna část toho ovládání. Já to můžu přepnout tak, že teď tady budu kroužit jenom po těch aktivních prvcích a to přepnout takovou ploškou. A když to kombinuješ, tak se s tím dá nějakým způsobem fungovat. Neříkám, že to není krkolomný. Je to neříkám, dobrý, jako baví tě to, když jako dá se s tím fungovat, ale je to dobrý? Nebo... Jako kdybych měl možnost, tak bych radši hrál na písničku, jakože tu možnost teda mám, ale jak říkám, myslím, že jsou i pro slabší počítače, takže tu možnost bude mít víc lidí.
ale pokud to chceš mít jako hezký nebo co nejhezčí prostě, tak samozřejmě. Takže člověk, jako, který prostě nemůže hrát na PC, může hrát jenom na konzoli. To je docela jako relevantní jako možnost s tím, že to prostě jasně není jako stoprocentní, ale dá se. Dobře. Tak, my se tady vrhneme na nějaký upravování základního vzhledu, asi budeme hrát za dívku. Já bych jí teda mohl nejdřív přehnout tu dívku, až tady potom volit nějaký jako její typický rysy a tr. Ale uděláme to asi jen tak jako šup sem šup tam. Myslím si, že ale samotná tvorba Sims není. Jsou pořád ještě jenom dvě pohlaví? Tak takže evidentně. Tam je, na druhou tam je stranu můžu tady tomu mužskýmu přiřadit tady jako nějaký prostě, furt to bude chlap, ale můžu mu nastavit nějaký jako jiný zeření, nebo spíš, jak to říct, tak jako kulantně, prostě tak, aby jako chlap působil i jako ženská. Dobře. Ale já chci mít ženskou, budeme mít samozřejmě Magdu Hrejku, koho jinýho. Ona už někde existuje, tuším, právě no, tak třeba písíčkový, Bloodborne, že? Já myslím jako v písíčkový verzi, ale... Jo. Ale tak tady bude její třeba tak musíš udělat takový ty zrzavý culíky, že jo? A... Když já si nepamatuju, já jsem se teda mohl trochu jako připomenout, ale budíš. Bude to teenagerka, nebo? Tak, když jsi tak o to řekl, tak klidně může být. Tak jo. Teď jsem si tady vzal ty sluchátka, takže si můžeme poslechnout i to, jaký má hlas, ale jinak samozřejmě ty zvuky jsou úplně zbytečný. Můžeš jim tady přiřadit úplně to samé, co je v písíčkový hře. To znamená styl chůze. Prostě fakt vyhraješ si tady s tím plně mraky, jak chceš. Samozřejmě jak nějaký aspirace, respektive nějaký její vlohy. Milující pochopitelně, jaká jiná. Máš něco konkrétního, co bys chtěl třeba jako dát? No, nebo nevím, je to vlastně tak, jedno? Bude to geek, že jo, samozřejmě. Bude to prostě pařanka. Ok, a ještě jeden. A foodie. Ne, jo, počkejte. Kde to bylo? Tak může být jaký zlá, že jo? No, dobře, bude zlá. To je dobrý nápad. OK. Mně se tenhle ten vzhled ale vůbec nelíbí. Takže já tady vyberu jiný. Kuba se ptá, jestli není čeština, že to moc nechápe, když PC verze všechny česky jsou. Není čeština, no. Respektive já jsem teda aspoň ani nepátral, nic nějak jako nenapadlo, po nikomu můžeme se mrknout o tom do nastavení, ale myslím si, že není. Já mám pocit, že už nám někdo i psal, že se i rozhodli zrušit nějak na poslední chvíli, že tady padly už v chatu v minulosti nějaký takovýhle dotazy. Něco takového to bylo? Přesně vypínám ještě kamerku, ať tam vidíme potom tu barvu a tak. Děkuji. To vypadá trochu jako Penelope Cruz. Já myslím, že tohle je dobrý. Dobře, jak dlouho tady chceme strávit? Jako teď zcela vážně, protože samozřejmě tady může nastavit Můžeme to trochu protáhnout ten stream a... Ok, chceš dělat nějaký klobouček? Ne. Ne? A takovýhle klobouk by byl fešnej. Podívej se na to. Bych mohl být morní stylista, úplně, jak to myslím, že bys mohl být... Ty jsi na to koukal, ne? Ne, já jsem na to nekoukal. Aha, tak nevím, tak asi ne. Ještě nějaký takovýhle čepky. Jo, hele, Star Wars vlasí dej. No, ježišmarja. To je pravda, jsou tady ty věci i zvězdných pálek. Ano, ano, tak, ne, princeznu Leju, pane bože. Dobře. Jedna z mých prvních erotických fantazií. S brýlema? Ne. Bez nich? OK. Make-up? Ne, asi to taky nemusí nechat být. Mrknem na její hadříky. Tak se vrátím zpátky kamerou. Ne. Proč ne? Zase to bude problém? Furt nám to prostě je trochu zasahuje. Jsou tam zlatý bikiny? Tak se mrknem tady na to. Na teď si na tom. No teď ale... to zase zkazil, ale. Ne, neskazil. Hoste 655, Bikini. Myslím si, že Sims Sakra. 4 budou jedna z těch mála her, který hrát nebudu, ale rád se na ně podívám. Hlavně když tady budou nějaký zlatý bikiny, ale ty nejsou moc zlatý, nevím jestli, jako, bereš tohle jako zlatý? No, tak jako... Jako... Jako trochu, no. Jako trochu, proč mám teď kontrinej ten, já jsem jí zase nastavil ten účest, ale jenom pro ten... normální, běžný život. Nevím, a nemůže mít i ten spodek jako zlatý bikiny? Jo, no. už tam jdu na to. Výborně. No dobře, není to úplně stejná barva, ale kdo jsem já, abych o tomhle rozhodoval. Tak. Mám nějaký šatičky na normální nošení. Ty jsi no, takový třeba... znalec, tak já jako nevím co konkrétně. Já jsem znalec? No tak lej možná. Spíš než já. No, tak se nepamatuju, co nosila, že jo? Měla by mít jaký bílej hábit.
Okay. Tohle by bylo dobrý, si myslím, jako nebo já bych byl spokojený. Něco formálnější. Ne, to ne. To je moc krátký. Ne, to je docela OK. To je, to je docela OK, jo. Chceš, mě vůbec nevadí, že je to takový kratší. Dobře. Nějaký, v čem tam chodila? V žabkách? Ne, něčem takovým. Ježiš, to není moc hezký. Tak teď je to taková Leia rockerka. Tak chceš jí tak nechat? Já myslím, že dobrý. No, dobře. Se můžeme vydat do... No, můžeme se vydat akorát do toho, že teď konci uděláme třeba něco trochu formálnějšího. Tohle to je něco trochu formálnějšího, jo? Ne, no tak záleží, co já vyberu, že jo? Já bych jako formálnějšího... Jo, a ty teďka musíš jako prostě vybrat... Pro každý, jako, pro každou jako část toho života. Nějaký kostýmek, tady nic takového není. Ježíš, taky dej normálně plecovky, ne? No, dám právě. Tam mít klidně tyhle ty bílý, akorát černý. No, jasně, dobrý. Vidím, Davide, že ty se v tom vyznáš, ty už to někdy hrál. Jo, víc? Jo, já už jsem si nějak několik postav vytvářel, něco sportovního. No tak to by mohly být právě ty zlatý bikiny, ne? Tomu říkáš sportovního? No jasně. Do posilovny musí, aspoň v tomhle třeba, že? Jinak ten účastí potom ještě znění má, že ho nosí furt, protože to není ono, když se furt... Připíná moment, teď nevím, co se chce, jo, na spaní? Ne, košilka, to je přece jasný, co jiného na spaní. Ne, něco jiného na spaní. To si ti bude líbit. Ano, ale... to se mi líbí, to si myslím, že jako... Ačkej, ale nevím, jestli ta bílá byla dobrá. Černá není špatná. No, já bych dal tu rudou teda, jako, tuhle tu kombinaci. Tak, to je dobře. Ona. Tyhle, to máš tečka, to je taky hezký detail. Tak, tohle něco na party? Ta... Aha, já myslím, že to jsou těhotenský šaty. Ale tak na party docela dobrý, to klidně můžu nechat asi, ať se tím tady úplně nezabýváme. No, dobře, dobře. Tak, a tohle jsou ty plavky, jasně. Ještě teda můžu zase upravit to, jak je štíhlá nebo svalnatá, ale už mi já trochu jako břišáky. No to bych jako úplně u děvčat nepreferoval. Tak, zase si přepnu to ovládání, ještě mrknu na ten její účes. Bylo v dlouhých? Ne, to nebylo v dlouhých. To bylo v nějakých jako... Nebylo to v nějakých jako speciálních? Řekneme na všechny. No, teď jsi tam byl. Teď jsem tam byl? Jako kde? To jsi tam nějak ptajíhle nahoře, tak to je ono, vidíš? Jo, no, aha, jo, ty přepínáš, jasně, jasně. Já přepínám mezi těma, jo, oni tady nikde jsou ty. Rozumím. Já... Musím prostě někde najít, kde byli, já už se zase nepamatuju, jestli... A nebylo to bran třeba jako čepice? Možná, že spíš jo, vej. No, jasně, tady. Akorát, že ono to nemůže mít pořád. On to je jenom pro ten, nevadí. Tak na party si to klidně vem taky. OK. Co ještě dalšího bychom mohli nastavit? Já si myslím, že asi nemusíme zas tak nic. Pálce v pohodě. Jo. No... Mohl bych si trošku jako zeštíhlit. To bych jí teda trochu takhle... mohl zeštíhlit a byla trochu jak těhotná. A ona má nějaký skoliozu má, ne? Nějaký divný postoj má trochu. Čekaj, ale ten postoj se taky nikdy mění. No, nevím, třeba. Preferuješ něco z toho? Nebo je ti to jedno? No, asi bych si jako vybral něco jiného, ale dobrý. To já taky, ale nemůžu tady najít nic optimálního. Ono to samozřejmě akorát mění tady to nastavení. Jasně, rozumím. No, to je... Takhle to nechápu, pojďme už někam dál. Jsi z toho nějaký celý hin. Tak, proč si nevložil to jméno Sakra? Ještě jednou. Tak. Jsem možná pak dal ještě náhodný výběr a ono to přepsalo. Tak. Magda Hlejka. Super. Já myslím, že jsme hotoví. Top. Tak.
Teď už asi můžeš zapnout kameru, doufám, i když ona tam možná bude zlobit celou dobu, protože nahoře jsou různý panely, takže budeme tak různě vypínat a zapínat, nedá se nic dělat. A tady je něco důležitého na té druhé straně? Vlevo nahoře myslím si, že nic moc, ale tak vydrž. Uvidíme. Nějakou oblast si vyber, nechám to opět na tobě. Ať jsi trochu zapojený. Ježiš, tak do města, že jo, samozřejmě. OK. Kam jinam? Teď se musíme někam nastěhovat. Výborně, tady si budeme naše nové bydleníčko stavět. Ježiš, tohle to vypadá jak nějaká taková jako flashová hra prostě, to není moc hezký, tenhle ten... No. To úplně bohatě stačí, ale co si stěžuješ prostě? Tak samozřejmě chceme bydlet někde u jezírka, že jo? Chceme bydlet někde u jezírka. Který se pak jako vypustí a napucí se do něj z prašky. Ale taky tam to jezírko stejně neuvidíš pořádně, takže... Jak neuvidím? Tak protože uvidíš sám, a tohle to je asi nejblíž. OK. Dobře, jdem se tam nastěhovat. Je to prázdná placka, to je ta nejhorší možná varianta, ale nedá se nic dělat. Budeme si stavit barák. No to, já myslel, že to je právě to, co chceš v téhle hře dělat. Ne, no, tak ty barák. Potom jako rozvíjíš i toho semínka, že jo? To je ten for. Aha. Já si totiž pamatuju, že mě vždycky jako, když jsem to zkoušel ještě kdysi dávno ten druhý díl třeba, tak mě jako bavilo si načítovat mraky peněz, postavit si jako fakt super krásný barák. A cokoliv, co jako bylo potom, tak no, to už jsem jako nezažil, protože pak už mě to přestalo bavit, takže jsem to vypnul. Jako. Jsem se vlastně nikdy nedostal z té zapauzované části, kdy jako stavím jenom ten barák. Chápu. Tady někde mělo být to jezírko. No. Jo, tak to je tohle. Prej ho pořádně neuvidíš, teď to vypadá docela OK. Jo, to je hned vedle nás, no, no. Jsme tady, tak to je dobrý. Já jsem teda myslel, že má být trochu víc jako na sever od nás, ale budíš, to nebudu teď řešit. Ale a Kuba, jdeme stavět. Kuba má dotaz, ano. Předpokládá, že je to úplně základní verze hry, takže data disky se nekonají. Přesně tak. A Dr. One má teda dotaz, který si možná trochu souvisí, jestli jsou ve hře koně, ale zatím jsme tam žádný neviděli. Ne, koně tam podle mýho v žádném jako ohledu nejsou, leda, že by teď byli v tom novém DLCčku, který recenzoval Vojta, že to je spíše otázka. Tam byly ale psy jako čeky. No takže... tak jasně, ale tak možná nějaký další zvířata třeba taky, že? Nevím, když se to DLCčko jmenuje psy a kočky, tak bych jako předpokládal, říkala, že tam byly jako... nějaký další, ty ne? No, říkala, že tam byly kočky a jako ano, byly tam teda ne, i psy. Ježiš. Hele, podívej se prosím na tu češtinu, jestli tam teda je nebo není, ale já si myslím, že tam prostě není. Nope. Tady nic takového nevidím. Ještě jednou. Tady ne. Hudba ne. Gameplay. Nic. Ne. Ne, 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 ne. Bohužel. Bohužel. Tak jo, no. Tak teď potřebuji, abys nám teda opravdu tu kameru dal buď doprostřed nebo doleva, protože vlevo snad nic potom nebude. Já si teď nejsem úplně jistý, ale v tom prostředku nám snad vadit taky nebude. Tak. Tak jo. Jdeme stavět. Tak, samozřejmě, protože to hrajeme poprvé, jak mě to nabízí všem možný ty tutoriály. Oni se docela hodí, protože na tom gamepadu přece jenom to ovládání nemám tak osvojený ani já pořád, i když jsem v tom strávil už docela dost času. Ale snad to nějak zvládnem. Tak, jdem si tady vzít nějaký. Ale hergot. No, vidím, že to ovládání je skutečně velice ergonomické. Ale jo, je. Počkej, přemýšlím, asi to vyřešíme takhle. Kde je nějaká příjezdová cesta? Když jdeme tam tady, tak tady bude nějaká zahrada potom. Chcem to mít až tak... Ne, chcem to mít no, chceš mít tak... asi dvoreček, ne? No, tak mám zahradu jako kráva, já nemám ani tolik peněz, abych tady vytvořil nějaký prostě... Si myslíš, že tady bude prostě megabarák, ale prostě čtverec a v tom skoro nic nebude. Tak to je vyloženě zklamání teda. Mám 17 tisíc, musím ty prachy nejdřív vydělat, ne? Dobrý, no. Dobře, tak třeba takhle. A to bude jako celý fakt, jo, tohleto. Tak pak tam třeba něco přistavíme, já nevím, ježiš. Dobře. Fajn, vidím, že jsi zklamaný, tak já ti tam můžu něco přistavit rovnou. Máš to, takže budeme tak prostě... teď máme 15, tak teď bych koupil tu největší plazmovou televizi, která tam je a... Počkej, ty už chceš jí tak vybavovat, jo, teď máme ani střechu. Aha. Dobře. Tak, střecha, nějaká kvádle. Tak.
si tam dal trochu jako divně, ne? Jo, jak já ji dostáhnu, že jo? Jsi s ním spokojenější trochu? Ale, to už jsou ty problémy, které samozřejmě souvisejí teď s tím ovládáním, protože prostě se chci k tomu jako dostat a nejde mi to, nejsem v tom šikovnej. Tak, trochu si ji snížíme. Štěpák obadá celé, ne? A vypadá to jako jakej výměník spíš. Nebo jak bych řekl, tak jsi výměnek. Tak, chceš asi vysoký dveře, že jo? Jaký jiný? Tak samozřejmě. Ježišmarja, ty jsou tak hnusný. Ježíš, dělej si to podle sebe, já se prostě budu jenom tak jako dívat. Ani, jak... To ani nejde, protože to je to prostě nějaký základní. Hele, Kuba se ptá, po tvém včerejším streamu Skyrimu VR, co bys řekl, kdyby tohle bylo ve VR. Dík, asi a musel by si ten barák fakt jako stavět, prostě cihlu po cihle. Takže takový Minecraft. Tak. A pak bys tam ve VR ještě prožíval ty vztahy, že jo? Prostě bys tam chodil a tam by byla nějaká holka, která by na tebe ječela jazykem, který mu nerozumíš. Což je vlastně normální, ale... Tak. Nějaký okna. No asi bych to nechtěl, abych odpověděl, samozřejmě. Oh God, já zase... teda nechápu, ano. To bych jenom tak chtěl říct, ne, že bych ti do toho lhal, moje OCD trošku jako trpí tím, že jednak tadyhle je příjezdová cesta, no. Ten barák stojí takhle úplně nějak jako bokem divně. No a? No říkám, moje OCD. Budu z toho dělat prostě takový palác, že musím to potom někam jako rozšířit. No dobře, no. Já bych teda udělal nějaký středový ten a pak z něj teda vytvářel ty křídla. Ne, vypadá, no hele, tady je příjezdová cesta, tady někdy prostě bude jako místo na auto. To je přece jasný, že jo? No. Dobře, tak ty nemáš auto. Lidi, který mají takže jako auto, středovodem tak... baráku bude garáž, jo? Ne, to nebude garáž, já říkám jenom nějaká placka prostě na auto. Stačí zatím. Já jsem teďka nedávno se koukal na takový dokument o koncentračních táborech a ty baráky vypadaly dost takhle, no. OK, dík, no. Teď jsem dělal fakt radost, no. Jako něco, co to... No a zase teda tam ty baráky neměly okna, takže teď to trochu vylepšil. Mám to tady fakt těžký. Začneme asi výbavu nějaký kuchyně. Takže vlastně má to teďka bude garzonka, že jo? Tam ani nebudou místnosti. To ale jo, to tam ještě dodělám třeba, nebo já nevím. Ty jsi strašný... Počkej. V tomhle tom jako v této velikosti no. Chceš udělat ještě jako místnosti, jo? Já nej, tak tam třeba přistavím, tak to byl náčrt prostě. No, je jenom ukázka toho, jak to funguje. Ty stejně myslíš, že dělám takhle, bych si to nestavil doma pro Bůh. Já bych se hlavně, kdybych to hrál doma, nastěhoval do nějaký zařízení domácnosti, že jo? Ale host 530 říká, garáž máme, tak teď postav ten barák. Host 655, to se říká, že se tady ještě popereme a nás dva by chtěl vidět, jak spolu vybíráme bydlení. Naštěstí my dva spolu nikdy bydlení vybírat nebudeme. To je pravda. A doma jsem si to zařídil taky dobře, protože všechny tyhle věci řeší Kristýna. A taky potom kritizuješ a říkáš, že je ne, já jsem spokojený, že já jsem spokojený, že to všechno vyřeší a navíc ona má vkus, takže je to v pořádku. Počkej, chci říct, že já nemám vkus. Tak zatím tady stavíš takový jako Ferienlager Buchenwald, tak nevím. Ach jo. Stejně nám prostě za chvíli jdou prachy, protože tady jako nějak zvláštní. No a to si ještě nekoupil tu televizi, že jo? Přesně, to ještě nic nemám, ty. Už prostě řeším, jestli mi dojdou prachy. A to jsme koupili jako drahou parcelu, nebo? Ne, no tak musím si vydělat, čiho? Ty jsi vždycky naklikal prostě ty cheaty a myslíš si, že takhle to funguje prostě furt. Tak nedělej tak zbytečně velkou kuchyňskou linku, ne? Tak když si říkáš, že tam bude vypadat jak koncentráku, tak jako musím se trochu starat, to vypadá. No, hlavně tam prostě nedělej sloup z dírkovaného plechu uprostřed. To proboha dělal? No, protože pak by to fakt vypadalo jako plynová komora. Doktor One se ptá, ach co jo. Světla? Nejsou zatím, ježiš, tak jako... Zatím přirozené osvětlení z oken. Postupně, že jste někde byli v garzonce? Tam nejsou ne. Světla prostě. V garzonce nejsou světla? Ne.
Prosím vás, jestli někdo bydlíte v garazonce, můžete nám napsat, jestli máte světla doma, nebo... Protože já mám pocit, že David žije v trochu jiném vesmíru. Já myslím, že ne. No, jaký tak krásný světla ti tam flákne, ty úplně nádherný, do kuchyně. Ježišmarja, to je jak tady prostě. Tak nějaký koš si dáme. Tak, Kuba říká, že má takový pocit, že s klávesnicí a myší bys to měl hotové asi 10x rychleji. Ano, to by měl, ale my hrajeme konzolovou verzi. A taky má pocit, že se ke hraní vůbec nedostaneme tímhle tempem. A teď my už hrajeme přece, teď já myslím, že tohle je ono, jako. No, částečně. Dobře. Moment, tohle to jsem posral. Ještě někde třeba musí být ta sporák, že jo? Koš tady dáme do rohu. Jasně, aby smrděl vedle lednice pěkně. Jo. Ale já tam za chvíli fláknu nějakou postel, nějaký gauč, nějakou telku a jdeme hrát trochu dál. Hele, Dr. One říká, že vyjíždím z obrazu, šupni se. Tak protože tady nechceš bejt, jo? Nechceš z tohohle účastnit. Chci se toho účastnit a digestor ještě. Ježiš, žijem v garzonce. No právě proto, tak jako tím spíš potřebuješ digestor, že jo? Okay. Představ si, že prostě jeden člen rodiny chce, já nevím, spát a druhý mu tam bude prostě smrdět se smaženým něčím. Prostě zapne digestor, tam bude pěkně hučet, ten druhý nebude spát a je to v pořádku. Hele, já asi fakt nebarák potom trochu zvětším, ale zatím to nechávám takhle, jo? Možná, že se k tomu dostaneme, uvidíme. No vidíš, taky koupelnu a základ bych mohl udělat, nejenom postel a obejvák, to je taky dobrý nápad. Hele, podporu Xbox One X zatím nevím, nebo zatím žádná, jako myslím, že slíbená není podle takového toho seznamu her, který mají, ale... Nevím, hlavně to má takovou grafiku, že jsem, nebo doufám, že to žádnou podporu. Tak ty bys to nechtěl hrát ve 4K. Nemám 4K, to tvoje televize nebyla tak dobrá, abych to hrál ve 4K. Jsem měl koupit lepší, já jsem ti necpal. Teda moc. Počkej, tady je vstup, to je fakt hloupý teďko, to je špatná situace, tady jsem to nějak nevyřešil úplně strategicky. Počkej, tady kupuješ nějaký klipan z IKEA, ne, jako pořádný kanapé. Mám 11 000 dolarů, tyva, nemám ještě ani sprcháč, ani nic, prostě. Ne, jako, sprcháč. Jako co myslíš, že budeš chodit sprcháč. Do toho jezdírka, nebo jako no, to jasně, byl tvůj záměr? Sprcháč se přeceňuje. Prostě. Tadyhle pořád je tohleto. OK. Navíc... Prostě, ale já jsem si trochu uskromnit, no, jako já nevím, co bych měl povídat. Navíc host 633 ano. Říká, že ještě nemáme ani podlahu a tapety. To samozřejmě nemáme, ale tak zatím to je takový holobit. A nebylo by lepší jako napřed udělat podlahu a pak až na ní stavět ty věci? Ale jo, tak co, když mi na to nevídou prachy, že jo? Tak tam budou chodit jako po betonu, jo. Tak to už OK, tak potom už jako ten Auschwitz feeling bude úplně prostě kompletní. Vyber si podlahu. Já nevím, já bych... Škoberec, dřevo, vlaždice, lino, kámen, kov. Já nevím, dej normálně parkety. Dobře. Tak... Koukejně si řekni, jako zatím cokoliv, co jsem dělal, tak bylo špatně, tak... Normálně prostě tyhle ty nejdražší, no, samozřejmě. To jsou nejdražší? Tak stojí osmičku za kus, že jo? Ježišmarja, a to je úplně jako v reálném životě. Já vždycky to, co se mi líbí, tak je většinou nejdražší, když jako... Tak Corleone se ptá, jak je to s cheatama na PS4. Asi nejsou, co? No já si myslím, že nejsou, pravda, že jsem to ještě vyloženě nehledal, ale jako nevím, jak by se ani zapínali, nebo jak by se tam vkládali. No, tak by byla nějaká kombinace tlačítek, že jo? No jasně, ale... Jako GTA San Andreas taky mělo cheaty na PS2 třeba. Tak co se týče Xenoblade Chronicles 2 Nightmare, tak na to je ještě to čas, protože to bude, až se Vojta vrátí z Filipín. Hop. Tady bude koupelna, jo, potom. To okno asi změním, protože takhle bych nechtěl, aby tam mě lidi koukají třeba do toho. Ježiš, to je fakt hrozné. Jako co? Jako jak je to malinkatý? No. Nebo jak to hraju? Jako, že možná obojí, já zatím nevím teda, ale... Tak, to by bylo.
Co jste to chtěli dál? Ty tapety? Hele, jaký díl Sims se ti líbí nejvíc? Asi trojka. Trojka, jo. Pamatuju ještě, v době, když jsem pracoval v herním obchodě, tak mě úplně fascinovalo to množství těch jako přídavků, který pro každý ten díl vycházel. To bylo úplně jako... Teď v tom kritizovali ten i Vojta, že jo? Protože prostě je to fakt jako až neúnosný, prostě kolik si za to účtujou a co za to vlastně dostáváš. Když se ten obsah jako s každým dalším rokem, respektive třeba se čtyřkou jako razantně snížil oproti té trojice, takže... To nejde tady teďkon dát. Tak to musím dát zase něco jiného než tohle. A hlavně bych se na tom mohl vykašlat, protože barva nás nikomu prostě nezajímá. Teďkon děláme obejváček a vy mi to tady úplně kazíte prostě totálně. Prostě tak udělej obejváček. Už jsem měl vybraný to super křeslo, který si teda chtěl, ono bude drahý jako prase. Ty krása, tágo za křeslo. Ježíš, tak kup nějaký levnější, tohle je hrozno, to sám stejně nehodí, prosím tě, tam bude vypadat. No tak ty jsi to pěs na oko, ale já jsem si myslel, že budeme mít hezký barák, že jo? Ne, máme 20 tisíc prostě. Ježiš, modrou jsem ale fakt nechtěl. Tak, host 530 se ptá, jestli můžeš postavit například velkou vilu s příjezdovou cestou a kašnou, tenisovým kurtem a tak dále. Tak až se k tomu dostanu, tak teoreticky ano. Televize, dobře. Chceš fakt tu největší, na tu už teď skoro nemám. No, ok, tak ne, tak kup nějaký tam. To tady jako... za 3,5. No ne, tak kup tam toho tučňák. Co si děláš srandu, ty tě normálně. Jako fakt? No a tak jako máme něco lepšího, kup televizní tak stolek hlavně taky. Tisíc, jo? No tak tohle to jsou na zeď. Aha. Některý z nich teda. Ok, no tak kup třeba... No na tohle možná jenom na zeď dokonce. Tak proto jsem myslel, že ty okay, jsi ber největší. Ok, ber tuhle tu. Černou asi, jo. Co černou, je jednoznačně. Lord Čvára, vidím, že jste opět zavítali větami k nacionálnímu socialismu, že, Pavle? A tak to je jenom takový vtip. A host 633 se ptá, teda tě nabádá, aby si hlavně udělal dveře do koupelny. Jo, již, tam jsem se ještě nedostal, nechte mě být, prostě. Co se tady stalo teďko, nic to pěkně. No já nevím, tak prostě, co je tohleto? Stolek? Nelíbí se ti? No, jako dobrý, no. Ne, tak mě moc taky ne. Tak já jsem myslel, že tam jako jedeš v tom takým jako... Jakým? Moderním stylu? No, já bych to spíš nazval takový socialistický realismus. Ne, ale... no já to tady jsem takhle do hnědá hezký dřevo, tam mám, že jo, tak hnědá sedačka, prostě dřevěný stolek. Dobře. Nesedí mi tam sice moc ta kuchyň, ale... Bychom se opravdu s Davidem asi jako nemohli se stěhovat. Mně se to taky zatím moc nelíbí, ale ono to vždycky přijde, já tak jako nejdřív to a nejdřív zkouším a... jsem fláknul nějaký to okno. By tady bylo trochu toho světla. Když nemáme ty styly světla normální, tak tady musíme něčím svítit. No jasně, dveře do koupelny, ty tam teďkon fláknu. Když si můžu vybrat vyšší FPS nebo vyšší rozlišení, tak já si zcela upřímně vybírám vyšší rozlišení. Já na to FPS porno zase tak moc nedám. Jsem odkojený a jak bych to tak řekl, abych potěšil naší PC Master Race. Zmrzačený konzolista, takže jsem na tu 30 už jako zvyklej. A ta moje telka je v pohodě, no. Jinak, ano, Lorde Šváro, já si myslím, nebo David tvrdí, že je to sprcha, ale já si myslím, že plynová komora je to jako celý prostě, jako nejenom tenhle ten oddíl, to je možná sklad na cyklon B, ale necháme se ještě překvapit. Jako proč se vám nelíbí třeba pozice koupelny, jako co uděláš, když přijdeš domů, třeba jestli umýt ruce, že nebo něco takovýho. No tak jo, no, ale že bych teda musel jít zrovna takhle, no, to je jedno. Hraj, David, já ti do toho nebudu mluvit. To už se děje. Já třeba, když přijdu domů, tak jdeš na záchod, jdu na záchod. Tak mám po pravý ruce záchod, po levý ruce komoru, naproti koupelnu. Plynovou komoru, když o ní furt mluvíš? Ještě o kousek dál po pravý ruce ložnici a pak v obejvák z kuchyní. Proč to není tak jako u nás? Tak protože jsi to neřek. A hlavně si nepomenu to, kdo u vás, že jo.
hlavně tak mě... moment. Co je? My máme záchod a koupelnu jako v jednom, jo? To je fakt velký problém teď. Tak ne, no. Jako původně jsem to tak chtěl, no, ale... A jak to jako děláš, když prostě se někdo sprchuje a ten druhej zrovna prostě má problém? Ano, tak má problém. Řekl jsi to velice správně. Počkej, tohle okno tady... Kuba píše, že mi to máš dát, ať předvedu, jak to má být. Já to jako neumím hrát, já nevím, jak to má být. Já jenom jako tady pouštím inspiraci Davidovi, taky jako ze života. Aha. Děkuju, jsi žodnej. Doktor Vant říká, že tahle dispozice je jak z panelákovýho konstrukčního systému MS-71. Předpokládám, že to 71 je ročník. Ale zase ten byt, co máme v Plzni, tak ten je v baráku. Vypadá z roku, to fakt nevypadá, a ten je z roku 76, takže... Ještě na stěný světlo, to se asi nechci. Hele, ono už se nám začalo svítit teďka najednou. No vidíš. To jsou všechny totiž nástěnné světlo, předpokládám, že tady, no tak tam fakt nemám nějaký nástěnný, to je úplně jedno. Máš nějaký preferovaný? Ne. No vidíš. The Ignite, dobrý. Tak jako barák za 20 000 podle Pavla bude tam žít jedna teenagerka, takže tam potřebuje v podstatě jenom telefon a připojení k internetu. No tak. Tím pádem to docela splnilo, ale že jo? Tam jako nic moc navíc není zatím v tuhle chvíli. No a ještě televize na ty romantické komedie, takže je to dobrý. A televize tam je taky už? No. Že tam dá jenom to jedno světlo. Ten záchod uprostřed chodby se mi fakt jako líbí, to je taková... Ten je hezký, veď? No. Je tam to světlo, protože tady nebylo předtím to světlo do prkený ohrady. No asi tenhle toho vysílání trochu prodloužíme, protože... Protože co? No protože už uplynulo zhruba 40 minut a ještě jsme se nedobrali žádného většího závěru. Lorčvár se ptá, kdo je ta paní venku s jakýmsi elektronickým zařízením. Teda, moment, já tady teď trochu bojuju zase, protože na iPadu se ovládá různě. Jo, ta paní venku s elektronickým zařízením, to je naše hlavní hrdinka, aha. Alias princezna Leia. No, tak alias teď nemůžu jít dělat, protože jsme v tom stavitelském režimu, že jo? Aha. A já hlavně tady budu teď přistavovat ještě hodinu, protože tady prostě někdo chce jako speciální místnost na hajzl, logicky. A já ještě nemám tu ložnici, Ježiš, tak pořád. Ho tam dej, prosím tě. Ne. A nemůže mít místo ložnice prostě jenom rozkládací gauč? Ne. Ty jsi říkal, že tě... No dobře. Co je? Tak hele, ještě nějak, já ještě nějaké peníze mám. Kolik mám? 4 000, no tak to je krása. Sice nebude na tapety na seď, ale to je asi tak jedno. Tu holku pošli do práce, ať jako už... Ale ten čas nevyšší teď, když stavím, že jo, je to úplně jedno. No právě, že bys jako spustil ten čas, ona by šla do práce, ty bys si dál stavěl a... No to právě takhle nefunguje. Aha, dobře. To je komplikace. Strašná. 1000 ty krásy za vlastní ložnici, tak to je nějaká moc velká, udělám ji trochu menší. Ještě ji tady trochu přetol. Trochu velký hajzl, to je jedno. Má tragédie, prostě to, co jste mě tady donutili teď vytvářet, já fakt nebudu mít vůbec na nic. Prostě to ještě má skoro zařízený, že jo. Ona si jak musí kupovat třeba jídlo, musí z něčeho jíst a takovýhle věci. Když má ještě $3000. No, tak ještě... 3500. Ale ještě nemá hajzl, chápeš to? Ježišmarja. Co jsem tam dal za ty dveře, sakra? Nevím. Hop. Dveře. Aha, tyhle ty dveře na hajzl? Dobře. Tak proč ne? Jako průhledný. No, jasně. No. A tak průhledný mám i do koupelny, že jo? No, dobře, ale tam je sprchovej kout a není skrz to vidět. No, to je jedno. Ah, Davide, ty až se jednou budeš stěhovat, ty si užiješ. Jako myslíš si, že tady teď fakt dělám své ideální bydlení, nebo co s tím chtěl jako nenápadně tady říct? To stejná barva? Není to stejná barva, to je jedno, fakt není tam. Teď nevím, který ty dveře mám dát do té ložnice, jestli tyhle taky, nebo jako... No, klidně tyhle.
Už je, já myslím, že tady už je to, rezignoval. Tady už je to jedno. Dík za důvěru, no. Hop. Tak povídej. Prej vypadá, že už toho máš plný zuby, ale já myslím, že teprve začínáme. Jo, ale hele, teď už to konečně začíná jako vypadat jako dům prostě. Ještě to nemá střechu teda, ale to nevidíš teďkon. No, já to vím, jako to si pamatuju. A tady nejsou podlahy, ten hajzl mi furt stojí. No, jako chodě, není tam omítka, že jo, nejsou tam tapety vevnitř, jako je to ještě takový trošku... Tohle vypadá jak plynová komora. No... Počkej, co bys zase udělal jinak? Není to dobrý. Tak mi to řekni. Jako, no, mně jenom přijde, že prostě ta místnost na ten záchod je zbytečně velká, že jo? Tak prostě... Já jsem to říkal už, když jsem jí vytvářel, akorát jsem byl jiný jako nějak dobře, přizadu, dobře, protože dobře. Prostě... OK, fajn. Tohle si to nějaký depták, je tady nízko. Protože tam jako odevřeš ty dveře, že jo? A na ten záchod to je ještě pět kroků, jako... Se občas někdy stává. Nikdy nebyl na takovémhle záchodě. Tak. A světlo i naproti, abys viděl do svýho switche, nebo do čeho tam budeš koukat, až budeš na hajzlu někdy, protože časem tady určitě bude i nikdo takový, jako seš ty. Když tam je Magda Hrejka, tak kdo jiný by tam měl být. Samozřejmě. Dobrý, no tak ještě tu ložnici. Mohl jsem teda fakt nechat vytvořit ten pokoj jako automaticky, ale... To je jedno. Chceš velkou postel, nebo normální, takovouhle postel třeba? Já bych chtěl tadyhle tu poslední. Kterou? Jako tu nahoře nebo tu? Tuhle tu. Chceš změnit barvičku nějakou? Růžová. No, ta růžová je dobrá. Jako fakt? No jasně. Ale počkej, ona je jenom pro kojence. Teda pro batolata. No, tak to je trochu problém. OK, no tak tam dej nějakou prostě... Takovouhle třeba. Ne, tak nějakou jinou, tak dělej, vyber si, mě to je fakt jedno, já už to nechám na tobě. Na tyhle už nemáme, mimochodem. OK, no a co tato? Tadle? Jo. Za 2000? Aha, to je moc, jo, tak dobře. No tak jako, když si můžu vybrat, tak vem třeba tu utopii. 40, která byla utopie. Tadyhle ta dole, ještě, tak to je ona. A to máš ještě. Pojď, Davide. Teď je strašná. Ty jako chceš mít už celý den být strašný, a priori. No. Dobře. Tohle to je peklo, vždycky si... Nemá ani žádný skříně mimochodem. A na co? No nahází na zem, ne? Jako teenagerka správná. V hysterickém záchvatu. Nevím, nějaký. Kolik zabírají místa. Ale takovýhle krabice bychom jí tam aspoň mohli dát, teda když nic. Dobrý, no. Zase jsi nespokojený? Ne, jako, já říkám dobrý. Mám 1600? No, prostě, tak jo. Ty to tam prostě takhle někam dej a... Tam to nevím. Tak takhle asi, jo. Tak, dotaz. Zase nějaký světla, ano. Je možnost mít plochou nebo třeba i zelenou střechu jako strávníkem? No, nevím, jestli strávníkem plochá střecha jde, protože ji prostě nepostavíš a ono ti tam jako reálně neteče, to není, no. Tak to nefunguje, ale jestli tam na ní dá trávník, fakt nevím. Tak vyzkoušej. Dotaz. The Sims jistě není jen o stavění, ale i o sociálním životě. Bude ano. Máš svět ve stylu, jak to má Pavel rád? Hentai sem, hentai tam. Jsem někdy řekl, že mám rád hentai? Nepamatuju si, možný je všechno. Ano, možná je skutečně všechno. Čiže stačí jedno, dobře. Musí trochu protopit, teda pro zaplatit, mít nějaký účty za elektřinu, takhle. Já ani nevím, kolik stojí, ona se bude docela drahý, dobře. Stačí takhle. Nálep se nám ještě chybí, no ještě ta podlaha nám chybí. Já už ti to jako nebudu kritizovat, protože ty pak seš ne, nervózní. Ne, řekni mi to, mě to zajímá. No, tak samozřejmě. Ne, tak to osvětlení je samozřejmě úplně hnusný. No je, co no, to, ale jako... Co to prostě má být. Já už jsem tady rezignoval na nějakou estetičnost. Všechno to ladím do takový prostě hnědo nějaký... No, hlavně nedávej koberec na záchod, to by bylo fakt hnusný. Co jsi tam dal, kámen? Na záchod, no, jako jednoznačně, že jo, něco, co se prostě dá snadno. No, tak lino ještě, nebo kachlíky, že jo.
Lino je levný. Ježiš, nedávej na záchod Lino, dej tam prostě ty kachle. Na Switch to asi nevíde. A hrál bys se na Switchi? Ne. I když tam by to mohlo být dobrý s tím, že by se to ovládalo dotykově. V tom handheldu. No. Tak jo, hele, bazén, jako stromy, zahradu, to prostě nechám v tuhle chvíli bejt, já fakt nevím, co bych ještě to, i tu střechu tam radši dávat nebudu, protože prostě to už tam je zbytečný. Tam nebude střecha? No tak je tam ptáš, jo. Je tam, Jo, normálně takhle, jako, no jasně. Jenom tohle prostě. A nemůžeš tam teda vysadit ten trávník na to? Nevím jak, přímě. Hele, Kuba se tě ptá, že má, ano. Nebo takhle podotýká, že má pocit, že už si snad ovládání pomalu zvykl. Dovedeš si tu, představit tu hru hrát několik hodin s gamepadem? Tak docela to, jo. Ty to hraješ, jo, několik hodin. Docela jo, hele, tohle to jsou jenom střešní krytiny, takže nevím, jak bys tam musela dát jako to tráva jinak, nebo nenapadá mě možná. No nemůžeš prostě vzít jako trávu, vysadit a... Ne, asi ne. Ne, dobře. Ne, to ne. Hmm, to jsou ale hezký věci. A na ty nemáme, co? Bohužel. No tak jo, no. Tak asi můžeme započít teda tu druhou fázi hry po 50 minutách tady. Jo, to bychom klidně mohli, vylezem tady do našeho standardního režimu. Tak. Jsme tady takhle. Mimochodem nemáme chodníček. Je jako... pravda. Chceš ho ještě dostavit? Ne, dobře. To je jedno. Prostě peklo. Peklo peklující. Hele, a to, že teenagerka nebude vadit tomu, že jako může chodit do práce teda, jo? My jsme ji dali jako teenagerku? Jo. Tak si myslím, že chodí do školy. No a jak teda bude vydělávat ty peníze? Tak možná chodí do toho, nevím. Zjistíme, počkej. Nebude to jako problém? Ne, to nebude problém. Proč by to byl problém? Ale my teď tam vlastně můžeme dát akorát ty šutry, že jo? Tady jsou schody, kde bychom měli vyvýšený dům, to jsem na to úplně ignoroval, protože máš takový ten americký, jakože to vyvýšíš a pak no. Máš takový ten tent. No. Jako. Kašlat na to. Mimochodem můžeš mít i sklep. No, jasně. A mohl bych ho vidět? Pěkný. Ale myslím si, že já teda je nikdy moc nedělal, ale myslím si, že vypadá jako standardní místnosti, jako dá jdou jako dolů, že to jako jasně. Nevypadá jako takový ten no, tak český sklep. Tam mohu dělat třeba nějaký playroom, že jo. Mám 621 dolarů, jak ti to mám jinak jako říct prostě? Chceš to písem? Ne, jako... to já neříkám, že to teď máš dělat, to je jako... Jako až někdy jako třeba budu fotit screeny nebo tak, něco takového. Doktore One, řekl jsem playroom, jak si to přebereš, tak si to přebereš. 120 doláčů v řiti. Oni to nejsou teda doláče, že jsou nějaký ty jejich semilony, nebo jak se jmenuje ta měna, ale jenom za to, aby si měla cestičku, po který stejně nikdo nebude chodit, prostě. Gratuluju. Super. Tak jdeme se o ní trochu starat taky, že jo. Tak jo, vidíš to, že dobráčku si jde jako trochu jinudy. Nemyslím si, že to vypadá tak hrozně nakonec. Ještě bych dodělal teda jako to obložení těch stěn, protože tak to vypadá teda fakt strašně. Já jsem to říkal, prostě, že první věc, která bude, je, že si sedne a pustí si telku. No, tak jo, no. Tak, jak je na tom... No, jasně, je furt ještě studentka, takže... ale ona nějakým způsobem potom vyroste, to nebude zase takový problém. Ok, ale jak ty peníze, sněžší. Jako... Ok, no, dobře. Tak jako obvykle máš celou rodinu, že jo? Nemáš jenom jako studentku. Tak se to řeší. A ona snad něco dostává i za tu školu potom. Jakože ty normálně přežiješ, není to tak, že by ti chcípla třeba. A host 633, jak rychle se ve hře vydělávají peníze? No tak jako koukáním na televizi asi ne. Jsi prostě rozhodčený, tady to tam mě stráš. Dekonstrukce systému.
No, ale máš ale teď se to televize rozbila ještě ke všem. Já jsem zrychlil čas, protože aha, jinak by tady černila když, pak jenom takže když se zrychlí čas, tak se na televizi objeví jenom šmouhy. Hele, a je to otravné, nebo se to dá, to vydělávání peněz? Tak o tom je založená ta hra, že ty jako postupně teda opravdu se jako buduješ toho svého simíka, prostě děláš ty jeho úkoly, co on chce. Ty tady máš teda nějaký ty jeho aspirace, to, čeho on by chtěl dosáhnout, takže vidíš, že teď bych jako první něco dělal, je scháněl přítele. Jo, šel s ním na dvě rande, prostě jak bych postupně plnil ty její ty. Samozřejmě. Jo, a tak se vydělají ty peníze. Přítel se nastěhuje, že jo, začne to všechno prostě financovat. Tak jsi vydělával peníze, že jsi našel přítelkyni. Ne. To bylo jako... Pak tady má teda školu nebo kariéru, závislosti na tom, jestli je studentka nebo co dělá. Nějaký vlohy, vztahy a inventář a td. A samozřejmě potřeby, a ty se staráš ty potřeby. Takže prostě to je teď tvoje nějaká. Aktivita teďkon tady. No tak jo, no, tak uvidíme, co dál. Teď ona jí tady se nějaká jí... Jako, měchýř se jí naplňuje. Jak se baví, jsem říkal. Aha. Samozřejmě i měchýř se jí v tuhle chvíli naplňuje a ona furt jenom čumí, protože asi nemá jako doma co dělat. Tak prostě jenom čumí. Jak mohlo by uklízet třeba. Nemá co, teďkon co tva přišla, že jo? Co bys jako posluje? Ty krásu, teď nemám ani stůl, kde se prostě najít. Má ten televizní stolek. U toho já jim běžně. Tak dobře, no. Bych třeba chtěl mít nějaký stůl. Vy nemáte doma stůl? Máme. My máme doma pult dokonce takový. Ach jo. Kuba se ptá, když hrál před x lety PC verzi, tahle krom horšího ovládání v něčem jiná? Lepší nebo horší? No, tak kromě těch věcí, co jsme viděli, jako třeba Zvězdných válek a takových těch kravinek navíc. Ty teda nejsou v té PC? Myslím si, že tam nejsou. Tak tak ne. Prostě je vlastně jako jedna ku jedný. Hele, Magda je hravá, co s tím uděláme? Tak nevím, teďko jsem dělal to, že čuměla tu televizi, že jo? Aha. Teď ale to ono, teda udělal ne, sandwich. Když má nějakou takovouhle stav náladu, nebo jak to říct, tak se jí tady vyrojí další ta bublina, která s tím souvisí. To znamená, když někoho potká, tak může říct třeba někomu vtip. Jo, pak tady nechceme teda, aby šla jako ven a řekla někomu vtip? Jo, teď se jde najít zrovna. Dobře. Dělá sandwich, to je dobře. To je vždycky, nedělá sandwich, dělá dobře, nějaký když... sejra. No, grilled cheese sandwich dělá. Aha, tak jo. Tak sleduješ tu hru víc jak já. No, tak to mě samozřejmě zajímá, jako jestli... Ježíš, už zase? Ona furt čumí, jo. Tak ty taky trochu popožené, ať teda se... A nemůžeme jí koupit třeba nějakou herní konzoli aspoň, když už je teda ten... Jo, něco tady takovýho je. Ale nevím, kolik to stojí. A hlavně nevím, jestli na to máme, když... Jako... Jí koupíme původní Xbox, ten se dá koupit za 4000, co jsem tak slyšel. Tak, co je tohle? To je jenom audio. No, ale kde ono to tady to je? Tak na většinu toho nemáme. A když bychom na to měli, tak to nemůžeme v tuhle tu chvíli mít, protože tady jsou určitý věci, které musíš splňovat, abys to měl. To je blbý, no. Ani na blbý tablet už tohle nemá. Protože prostě jsem si dal ten posraný sandwich s tím sejrem. Prostě peklo. No, ano, dám si sandwich se sýrem, nebo si koupím tablet? Teda, ale to se to pěkně seká, jo, když přepínáš ty režimy. V tomhle tom ohledu se to seká. No. Já jsem řeknu, co to ona má teda. Chce jít někam ven. Lidi no, si na ISO, no. Určitě. Myslím si, že v tuhle chvíli teda bychom klidně mohli někam vyrazit. No vlastně naplánují sociální event. Ne, nenaplánují sociální event. Chci někam jet. No, hele, host 627 prostě to říká přesně. Capla žrádlo na linku a jde k telky. No a tady toho zase to, tady toho, v tom sousedství teda fakt nic není, že jo, což je trochu problém. Takže tady se musíme
spolehnout jenom na naše ty, ale tady fakt vůbec nikdo není, tak to je pech, no. Tak holka má smůlu. Pojď sem. Ale dělej. Proč jsem měl ten obrázek toho zadku žlutýho? Kde? No teďka nad sebou. Nebyl to náhodou ten sandwich? Ne. Jsi si... Vypadalo to jako zadek. A proč teď sebou nese to jídlo? Protože ho nepoložil, já nevím, kam ten člověk zdrhnul, že jo? No tak asi za ním tamhle dole. Asi za ním běžela ženská s talířem s jídlem, tak... tak. Jsi poznat nový kamarády. Máme prej vzít Magdalénu do města a klofnout nějakýho kunčovta. Nám radí Velbloud. Vidím, že Velbloud ví, jak to chodí. Ježíš, proč jdeš nejdřív sem, když jsem ti říkal, jdeš za ním? Ježíš, to je nějaký dítě. Aha. To ti peníze nedá. Já peníze. I když mohla jako... Já chci uspokojit tu potřebu jako s někým pokecat, jo? Já nechci aha, teďka, aby mi tak ať tomu peníze. Dítě řekne vtip. Nebo ho vystraší. Dobře. Ježíš, ten má strašný hlas. Ještě to neslyším. Chceš? Ne. Ale dík. Máme nějaký trochu nějaký... Prostě ho urazíme. Řekni mu, že jeho matka je lama. Lamilo. Jeho matka byla křeček a jeho otec smrděl po bezinách. Ne, to jsem nechtěl. Když těch možností je v tom výběhovém tom trochu víc, tak je to trochu problém z nich vybrat. Normálně to zase tak nevím, protože jich tady nemýváš tolik. Prostě, nebo něco, mýváš tady třeba 4 nebo tak. Jo, v tuhle chvíli není problém prostě najet na to, že bude teda takováhle nepřátelská. Ale... super. Hele, když jsi v práci nebo nejsi zrovna doma, může ti někdo vykrást byt? Myslím si, že tam ta možnost je, ano. Oni potom mají z toho, oni potom mají různý jako fobie a takovýhle. No já si pamatuju, že jsi se dokonce mohl stát zlodějem, ne? V nějakém tom předchozím dílu. Myslím si, že jo. Že snad už v jedničce to bylo nějak, že tam byly tyhle ty jako kariérní možnosti. Dospělák, nebo aspoň si tak jeví. Že by kámo jde? Teda tohle to zruším. Ale tak dělej. Ale už jde zase zpátky. Už se baví. Super. Tyjo, to budou nejlepší kámošky. Jo, samozřejmě. Děláme ani trochu dojem. Prej velice brzy vyhoříš, protože nemáš ani alarm, ani senzor dýmu. To je možný. Takže jdeš koupit alarm, jo? Teďka. Tak můžu, já teď nevím, ona se nikam, nevím, co jde dělat v tuhle chvíli. Ale to je v celku jedno, mohl bych ho koupit. No, ale to znamená zase se vrátit, prostě sem, že jo? No tak vyhořet nechceme, že jo? Ježíš, jako už bychom měli to vysílání končit, tak teď je mi fakt jedné, jestli vyhořím. Já si tenhle ten barák z rámeček ani nedám, že jo? Tak jo, někam tady prostě. Ale... Jsi to dal zvenku, ne? Nedal. Tak, výborně. Tohle to by si celé co vyřešilo, ale... Co, že bychom vyhořeli? Ne, ano, taky. To jsem tím říct úplně nechtěl, ale vidět, že myslíš dopředu. Tak ježiš, ono zase čumě na televizi. Blbá. Ježiš, to jsme vytvořili fakt hroznou holku, ale... Zítra je do školy. Což si teda neukáže. Ale prostě odejde pryč, jo. No a takhle se o ní staráš, no já nevím. Jestli je možný s tou blondýnou mít lesbický vztah? Jo, já si myslím, že se tam tak všechno jde. Vše 9 večer. Ale teď má chuť flirtovat. No, protože čumí na nějakou romantiárnu, že jo? Ale za chvíli bude spát. Žádný takový dítě, to školačka. No a co? Počkej, ona jde sama spát.
No tak. A s kým? Je to školačka? Ne, jako sama, jako šestný. Ani jo, jako bez... automaticky, aha. Já přece vím, že jako jde sama, ne. No tak jo, no. Tak co ještě chceme dělat zajímavýho? Chceme jí poslat do sprchy, jak jí pošleme ještě do sprchy? Jsou dobrý hadříky. Já myslím, že to si dobře jako... Jedna z mála věcí, co jsme zvolili, prostě správně. Ale já si myslím, že ani to bydlení není úplně jako nějaký špatný nakonec. No a konec ne, no. Je fakt, že teda nechápu, proč ten sprcháč neotočil třeba, proč to sklo vede jako dosti, jo, ale to jsou takový jako jenom detaily, které se dají prostě ještě předělat. Je pravda, že ani, ani ta koupelna teda není moc dobře zařízená, jakože tam taky nic není vlastně, že jo. No, asi by to chtělo nějakou komotku a skříň na ručníky a kde si cosi. Možná, no. Ten leštěný sádrokarton je prej luxus. 423. Ale chtěli jste mít prostě vlastní ložnici a vlastní hajzl. To něco stojí, že jo, tyhle ty věci. No a taky máme ale obr hajzl, to jako, to zase nemůžu říct. To by prostě chtělo dát jako tam by se dokonce, tam by se dveře, klidně mohl no, a jsem tady televizi prostě no jednoznačně, no, ale tam by se skoro dal ubytovat další člověk, takže za mě dobrý. Já si myslím, že to nejpadá fakt tak hrozně nakonec prostě, teď jako všechno to tak docela jako sedí, bych řekl. No sedí, no. Jako potřebovala bych víc peněz, no, to prostě není. Doufám, že jak je trochu šikovná. Že já už si dal vejce se slaninou. Taky. Já jsem ještě nic neobědval. Já taky ne. To jdeme za chvíli natáčet. Nemůžeme to protáhnout, musíme se ještě dojít pro jídlo to je, před hápodem. Pravda. Já nevím, jak to nějak jako epicky prostě zakončit. Epicky možná ani zase tak televizi. To prostě... To seš dát... A teď snědla, hele... Žíhali se na hajzlu. No asi jí ty vejce neudělali tak. Moc dobře. Já si myslím, že ještě jako od rána nebyla, že jo, takže spíš tam kroutí jako... A můžeš jí v tom zamezit? Teoreticky jo, protože ono se ti tady ukáže vlevo dole vždycky to, co jako ona v tu chvíli dělá no. A to, co jako bude dělat, tak když teď on tam má televizor, tak ji prostě můžu jako vyškrtnout, to samý můžu dělat s tím hajzlem. No, dobrý, tak vyškrtni. A ideálně teda potom jí jako hnedko naleřit a den dělat něco jiného, že jo. A tímhle tím stávám furt dokola, takže prostě... Nauč se trochu vařit. Já si myslím, že to bude docela epický závěr, až se nám tady Magda Hrejka defekuje na naše nové parkety. Super. Jak dlouho to bude trvat ještě? Myslím si, že docela dlouho. Nevím. Ale nečekal bych od toho žádný zázrak. Já teda obvykle takovýhle věci jako neskouším. Jo. Je vidět, že ty bys to recenzi dal úplně jako jiný prostě rozměr. Ale když máš jakoby doma hodně, nebo či, takhle, Corleone se ptá, čím více máš doma elektroniky, platíš více peněz za elektřinu? Ano, mělo by to tak jo. Být. Ježíš, kam šla? Jo, ona šla od té školy. No a ty si ji navíc nezamezil v tom, aby si došla na záchod, takže... Tak to bude našel tý školy. Aha. Ještě zpátky, akorát, že už si ji nechce na ten záchod, že? Což je trochu problém. Takže nějaký jako vyhladovění nebo něco takového, ježiš, to je fakt ale lemralína, ona prostě přijde ze školy a zapne televizi, to je strašný. Ale nikdy volá. Nebo spíš s někým vlastně jako to, co dělá. Aha, tak čumí jenom na internet přes telefon, tak nic. Nesníč. Ale má hlad, jo, tak zkusíme jí zabránit v tom, aby si něco udělala, takže žádný takový. Pojď sem. Co by si jako měla udělat? No, kde si dá nějaký hambáč, ale já jsem jí to zakázal.
Teď to máš zakázané. Pozdě, už to vrací. Vrací to. No, běž se čumíš na televizi třeba. Z ní uděláme robota prostě. Už si to rozmyslel, zase si chtěla dát něco k snědku, ale smůla. Asi tam nic nedávají. Dávám tomu tak jako 10 vteřin a bude si dát zase něco do ledničky. Ne, žádný koláč prostě. Ty chceš nechat vyhladovat? No tak něco. Já ne, tak co jsi chtěl ty jako, tak ty jsi chtěl ten záchod, ale ono nechce zatím na záchod, že jo. Ono má jenom hlad. To je tomu nejblíž. A to bude trvat dlouho. Dobře, no. Můžeš nám ukázat ještě něco zábavného, než si půjdeme koupit něco k jídlu? Já se obávám, že asi ne. Dobře, v tom případě nás přepínám do studia. Recenze na The Sims 4 na konzole můžete očekávat někdy v průběhu příštího týdne. Přesně tak. Myslím si, že David v tom ještě stráví spoustu času a pak si o tom třeba taky popovídáme v Hápodu, aby... Jako tu hru, kterou jsem hrál nejvíc zatím, tak to jsme ještě neukázali jako jedinou z těch tří a to je Lego. No vydá. Takže... Ale na to ještě dojde. Na to ještě určitě dojde. My jdeme od 4 natáčet Hápod, takže pokud nám chcete ještě poslat nějaký dotazy do toho našeho dlouho běžícího seriálu, tak můžete na adresu podcast@hrej.cz anebo do diskuze k Hápodový novince, která vyšla včera večer. Zítra se zase uvidíme, budeme hrát Retro Theme Park, možná zařadíme neplánovaně ještě jedno vysílání, ale to zatím nebudu slibovat. A večer přijde Jirka a budeme hrát L.A. Noir. A pak přijde podcast. A pak přijde zákon. No tak jo, no. Tak když jo. Přijde zákon, tak... Zákon gengu. Mějte se fajn a užijte si zbytek dne. Zatím se mějte. Čau. Čau.